strašný se. Očkat. Kolik je hodin? Oj. Já jsem zaspala! Co si vemu na první den do školy, tak já to ještě zapnout. Já jsem zaspala. No to vidím. Jsi nemohla ani dojít brzo na snídaní. Teď se nestíhneš na snídaní. Musíš dělat snídaní do školy. První den školy a nová škola a úplně všecko a já ještě zaspím. Manila, jdeš nebo ne? Do té školy. Musíš. Jdu. Neudělejte jako první nějaký průšvih. Jasně. Tak jdeme. Jo. Ach jo, strašná škola, proč tam musíme jít? Protože se asi ve škole musí učit, nebo co? Jo, to ještě půjde. Je první den. A mě už se sem nechce. Tak jo, to je dobrý. Počkáme si na blueberry a na zory? Dobře. Čau. Je čau. Tak jo, za jednou se rozsazujem. No až se dojdou všichni, takže i ta nová holka nějaká a ještě někdo. No, jsou dvě nové holky? Myslím, že jsou dvě. Dobře. Hlavně, aby se nepřidala jedna z nich aspoň ke zájemu gangu, protože bych nebyla moc ráda. No, já taky ne. Holky, co je, že jdou? Mám velmi zajímavou zprávu. A jakou? Že dojde i hřebec. O, super. No, a co s tím? No, že bude nějakého moc hezkého plemena. No, já musím do třídy, než už se rozsazuje. Dobře, tak čau. Hele, my bychom taky měli jít, ne? No, asi jo. Ne, ještě tady nejsou, takže asi ne. Dobře, tak jo. Tak jo. Dobře, jsem to stihla, jako mám skřínku. Nemám ještě skřínku, sakra. Ahoj. Ahoj, ty jste nová? Jo, jsem Zuzu. Vy jste... Fili Blueberry Star. Aha, super, dobře. Já jsem teda Zuzu a... Kde by se dalo... Nebo jako budu mít skřínku? O, tady, tuto. Super, já se potřebuji převlíst. Celá hodná, viď? Jo, to se určitě ke zřejmě přidá. Možná. No, byla bych nešťastná, kdyby se k ním přidala. Co ke komu? Co? No, k tam těm třem. A proč? No, oni jsou takové jako namyšlené. Jo. Super. Dobrý? Jo. To se mi občas stává. Sekra, ty zase tak letíš. No tak jako promiň. Mám skřínku zase, kde mám skřínku? Tady mám skřínku, očividně. Jo, mám. Naschle. To byl kdo? Má velmi úžasná sestra Madeleine. Aha, dobře. Ta se očividně přidá těm třem. A jo, ona je taková fintivá, namyšlená a úplně... Prostě nejde. Co s ní normálně bavit. A to byl kdo? Jeden z těch nových. Nebo nový hřebec. Počkej na mě! A to byl kdo? To byl Aaron a Storm. Jsou takový... jak se to dá říct? Zjistíš to potom. Nebudu to říkat. Aha, dobře. No, tak. Hele, zvonek, tak už jdeme. A kde je naše třída? Tady, pojď. Ach jo. Vlastá. Strašné. Jo, čau. Kdo seš? Aha. Jsi
jsem Madeline a neříkej mi čau. Oh, tak ty se mi líbíš. Jo, líbí. Super, vy se mi taky líbíte. Takže, jde naše třída. Tamhle už nám zvonilo, sakryš. Ej, pojď. Zase škola. Takže vyberte si židle a sedněte si. Holky, kde si sednem? Třeba dozadu? No tak jo, tam je hodně, tam je asi pět lavic vedle sebe. Aha, jsem zde. Jsem vedle tebe. Super. Já můžu jít sem? Jo, můžeš. Dobře. A tak sedím tady. No tak, super. Tak, tada, už sedíme. A teda ti kluci jsou kde? Na opačné straně, aha. Tak jo. Už se tady doma všichni. Jo, jsme. Teda myslím. No, takže. To, jak sedíte, to není úplně na celý rok. Já vás můžu klidně přesadit. Jo, super. No. A doufám, že se ti noví tady Hans už zkamarádili s ostatníma. A že tady nejste tak sami. A ještě teď chtěl bych, aby semka došlo ti nový, protože vás staré, co tady Hans už dlouho chodijou, tak vás už znám ze chodby, ze suplování, prostě ze všeho. No. A ty tři, co jsou tady noví, tak ty ještě neznám, takže chtěl bych, abyste sem přišli. Ach jo. Dobře, takže řekněte mi své jméno. Flynn. Dobře, Flynne. A co je tvá třeba oblíbená barva? Oblíbená barva je modrá. Dobře, tak můžeš jít sednout. Takže, seš Madeline. Dobře. Oblíbená barva fialová. A dobře, takže si běž se mnou. Dobrý učitel. A ty seš Zuzu. Dobře. A tvá oblíbená barva? Zelená nebo hnědá? No, tak jo. Tak jo, třídu. Dneska je to teda jenom jedna hodina a už se chýlí ke konci, takže radši běžte dřív, protože já jsem hodný, takže vás pouštím dřív. Takže můžete jít. Super, konečně se vyživák. Jo. Kde je první učitel? Půjdeme po škole ještě někam? Možná jo, rodiče mi to dovolili. Já nevím, já musím zavolat rodičům. Aha, dobře. Tak já jim asi půjdu zavolat a vy zatím se můžete domluvit, kde mě dovedete. Já to tady totiž neznám, co jsem přesněhovala. Jo. Takže, co kdyby jsme udělali třeba do toho parku? Tak jo. Čau holky. Ahoj. Storme. Čau Arone. Kam dneska jdete? No, jdeme asi do parku. Tak tam jsme se chystali my. Není to jedno. Jo, asi. Chceme ukázat Flynnovi nové místo. Jsem zde. Rodič mi to dovolili. Jo, super, co tak dělají? Došli sem, půjdou s náma do parku. Aha, super. Radši už půjdem. Dobře. Tak jo. Jdem. Co je? Nic, jdeme. Tam je park. Ach jo. Co nejraději děláte, holky? V parku? Nevím, stojíme a povídáme si.
Můžeš poznat. Jo. Ježiši. Hej. Hej, neberte se. Sorry. Můžeš víc poznat nás a ještě kluky. Dobře. No, jsme zde. Jo, my se jen tak na chvilku odejdeme. Jo. Víš, jak jsem ti říkala o takové té jeskyni? Jo. Tak, toto je ona. Hustý. A tak tu jeskyni jsem pořídil já pro nás. Nebo spíš našel já pro nás. Super. Tak jo. Půjdem už. Nezůstaneme tady. Mně se tady zrovna líbí. Tak jo. Dobře. To, že tak dlouho najdu. Jo, nevím. Já asi už musím jít. Dobře. Tak jo. Černý stín! Au, sakra. To je kdo? Černý stín. Je to takový strašidelný kůň, který se umí přeměnit do tohoto telete. Je rozkošně, není strašidelný. On se na mě kouká, to je cute. Proč se na mě furt kouká? Nejde se stisnit mozek? To nejde! Pane bože, ty to nejde. Pozor! Co to bylo? Už po mě vyjel. Nekousl tě? Ne. To... On mě odrazil. Nebo něco ho odrazilo. No, jo, nějak to tak vypadalo. A proč by mě měl kousat? Protože to je kůň, který je upír a umí se změnit do tohoto telete. A takhle se snaží kousnout nějaké koně. Už pár kousl a tím pádem jsou z nich upíři. A jedním z nich je Shadow. A já ji zavolám. Jo, dojde. Já jsem zde. Jožiši, ty jsi rychlá. No tak asi ano. Vy jste jich řekl o to? Jo. Shadow je takový upír, který vlastně nepije koňskou krev. Nebo pije, ale... Snaží se nepít. Jo. Jo, dobře. Tak jo, A ti, kdo jiný už není upír? No, jako víc koní je upíru a jsou taky zlí. Ale ti jsou různý buď zavření, nebo tak nějak. Takže... Au, sakra. Dobře. Hej. Běž pryč. Ne. Hlavy. Shadow, ne, choď ke mně. Ne, počkej. Nevím. Holky, už je to dobré. Přesou. Chraňte se před ním, nesmí vás kousnout. Jo. Ještě kousek a mám to, a už budu doma. Aha! Co to sakra je? Co jsi zač? Budeš tak na mě zíráš?
Kde jsi se tady vzal? To jsem furt já. To tele nebo co? Ano. To tele. A co chceš? Tvou krev. To ne. Co, mám tě nechat umřít? Ne. Někdo sem jde. On je upír. Poznám to. Uslí. Ne, nech mě, pust mě. Jseš normální, anebo ne? Jsem půl na půl. Dík. Aha. On mě kousal. Kdo? On stojí za tebou. Nesmí ti vlíct do hlavy. Jo, jako od ženem. Bacha. Je u mojí krve. Ne. Pojďte všichni.